Nedaleko Pěšťan, u městečka Madunice, vyrostla obrovská přehrada, jedno z četných vodních děl, které spoutají vody Váhu. Systém zavlažovacích kanálů umožní zásobovat vodou asi 2500 hektarů půdy. Ještě tento rok bude dokončeno 35 kilometrů zavlažovacích náhonů. Zkušení budovatelé Madunické hydrocentrály už uvedli do provozu první generátor. Další dva montují technici a montéři závodu ČKD Blansko. Vody Váhu, které dříve odtékaly bez užitku, mění dnes svou sílu v elektrickou energii a zúrodňují dosud málo výnosná pole.